dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učtivě. Dobrý večer. Děkuji učtivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak jsme v období teďko těch prezidentských Vánic. Bude se volit prezident a je diskuze o těch debatách, které v televizích budou, kolik jich bude a tak dále. Já mám jednoduchý návrh, doporučoval bych jenom dvě, čtyři je hodně, mít každý den večer prezidenty v televizi je opravdu hodně. A potom v který televizi. Já bych teda za sebe objektivně vyváženě a tak nějak po zvážení všech faktů doporučoval, aby jednou z nich byla televizní stanice Prima. Není to proto, že pro ní pracuju, ale tak jsem to zvážil všechno na základě faktů, objektivně a vyváženě a po poradě s experty. Se všichni tak nějak kloníme k tomu, že by to měla být Prima. No a teď mám pro vás ale výbornou zprávu, která mě samotného tak zaskočila svým pozitivním obsahem, že jsem si ji musel nejen přečíst, vyšla v Hospodářských novinách a dokonce ověřit. A to je zpráva z veletrhu CES, což je veletrh inovativních jaksi technologií, dá se říct. A jedna z věcí, kterou tam posuzují, je, jaký je který zemi prostředí pro rozvoj nových inovací, nebo chcete-li být trošku odborníci jako já, kde je dobrý prostředí pro startupy, jak legislativně, tak jak si obecně ta země, jaký dává příležitosti. Přátelé, my jsme se umístili na 10. místě na světě. Porazili jsme Německo, Rakousko, Izrael a řadu dalších zemí. Tím prostředím, ne těma výsledkama, tam ještě máme co dohánět, protože Izrael vymyslela ledacos, my zatím ne, ale to prostředí máme 10. nejlepší na světě a pokud jde o inovativní jaksi příležitosti pro autonomní auta, to jsou ty auta, co budou řídit sama, tak jsme 3. na světě nejlepší v Evropě. Já jsem tomu nemohl věřit, tak jsem si to přečítal pořád znova. A jediné, co nám tam trochu drhne, je rychlost internetového připojení, to nám malinko sráží body. A pak mě napadlo, že my máme to prostředí možná tak ideální, že doteďka nikoho nenapadlo se s ním zaobírat. Ani parlament, ani politiky. Tak já bych je jenom chtěl poprosit, nesahejte na to.